Historie plynárenství je spojována se svítiplinem, který se vyráběl na počátku 19. století destilací černého uhlí. Využíval se pro svícení. Lidé ale o mnoho let dříve dokázali využívat plyn zemní, který naopak dominuje plynárenství dnešnímu. První zmínky o využívání plynu, tenkrát to teda byl zemní plyn, pochází ze staré Číny, to už bylo několik tisíc let před naším letopočtem, kde jsou záznamy, že staří Číňané teda jímali zemní plyn, rozváděli ho bambusovými trubkami a používali v domácnostech nebo v solivarech opravdové začátky plynárenství začaly až začátkem 19. století. Francouz Le Bon vynalezl tzv. termolampu, což byl přístroj, který z dřeva za nepřístupu vzduchu vyráběl plyn, ten byl jímán a následně využíván pro svícení. Ale za začátek éry plynárenství jako průmyslového oboru lze označit 31. prosinec roku 1813, kdy na Westminsterském mostě v Londýně se rozsvítily první plynové lampy. Veřejné plynové osvětlení se začalo šířit po Evropě. Po Londýně to byla roku 1816 Paříž, pak následovala německá města Hanover, Berlín, Drážďany a také rakouská Vídeň. Lidé poznávali výhody plynu a rozšiřovali se možnosti jeho využívání. Stavěly se výkonnější plynárny a zaváděly nové postupy výroby svíti plynu. Karbonizační plynárny nahradily plynárny tlakové s krakovacími stanicemi a ty přetrvaly až do konce éry výroby svíti plynu. Éra zemního plynu nastala asi v 70. letech 20. století, kdy vlastně bylo umožněno přístup do nalezišť zemního plynu v Rusku a pomocí transitního plynovodu ten zemní plyn se dostal do států západní Evropy a tím vlastně nastala ta éra zemního plynu a postupem doby se svítí plyn nahrazoval tím zemním plynem. Pro evropský obchod se zemním plynem bylo také důležité objevení ložisek plynu v britském sektoru Severního moře, dále norském a holandském sektoru. Dnes jsou objevována nová ložiska plynu, budují se zařízení pro jeho těžbu, plynovody pro tranzit a využívají lodě pro námořní přepravu plynu ve skapalněném stavu.